náměstí v centru Otrokovic už zdobí obrovský vánoční strom. Lidé z technických služeb Otrokovice ho přivezli až z Pohořelic a po nezbytných úpravách si s jehličnanem poradili během hodiny. V pátek se tak uskuteční nejen rozsvícení vánočního stromu, ale i vánočního osvětlení města. Čas vánoční se neodvratně blíží a to se pozná také podle toho, že zanedlouho se před Otrokovickou besedou na náměstí 3. května rozsvítí vánoční strom Otrokovic. Současně se také rozsvítí celé město vánoční výzdobou a na tuto akci bych vás velice rád pozval. Začíná v pátek v 16.30, kdy nejprve zahájí žestový soubor fanfárami slavnostními, poté dostanou slovo představitelé města a pak se nám představí děti z jednotlivých základních škol nebo i ze středních škol s kulturním programem a na závěr vystoupí kapela Miniband. Přijde nás pozdravit také Janek Ledecký, který tady večer bude mít koncert, takže ho můžete vidět naživo buď u vánočního stromu při rozsvěcení, anebo potom na večerním koncertě v Otrokovické besedě. K rozsvěcení vánočního stromu patří neodmyslitelně také charitativní akce Pomáháme potřebným. Při ní dobrovolníci prodávají lidem sváteční punč, svařák i grilované speciality. Výtěžek z akce putuje onkologicky nemocným dětem. No to velice ráda vítám, chodím tam každý rok, protože vždycky dostáváme z toho peníze a když se tak dívám po těch lidech, tak si říkám jenom ať pijí, ať jim chutná burčáček, vínečko a klobásy, protože tady zase tyto peníze, které dostáváme, tak věnujeme na dětské rekondiční pobyty, třeba zimní, letní. Dáváme dohromady ty prostředky ještě i z jiných akcí, jako byl koncert v květnu a podobně a tam ty děti se velice těší, protože tyto nemocné děti, které jsou po léčbě, by žádná společnost nebo tábor nevzal, ale tady můžou teda ty děti se spolu zabavit, je tam lékař, sestra a kufr léku, takže už se velice těší a ze začátku maminky mývají strach, jestli nebude bečí ty děti, až když se loučí. Předvánočnímu času patří tradiční prodej vánočních růží. Akce na podporu onkologicky nemocných dětí se koná také v Otrokovicích, kde ji organizuje Sdružení Šance. Já jsem zase ráda, že ještě mám tolik sil, abych mohla prodávat vánoční růže, je to už 16. rokem. Výtěžek jde na dětské onkohematologické oddělení do Olomouce. Tady ti děti tráví dost dlouhou dobu i s rodiči. Hlavní zdroj, který financujeme, tak jsme se zaměřili v této době na sociální oblast. Maminka s dítkem každý den platí 200 korun, za měsíc je to 6 tisíc. Sdružení Šance tady toto za tu rodinu platí, takže je to vydatná pomoc během těch 3-4 měsíců, by to byl pěkný rozpočet nebo díra do rozpočtu. Šedesát let od svého založení letos slaví gymnázium Otrokovice. V sobotu se v Otrokovické besedě uskutečnila výroční akademie, kde si kulaté výročí připomněli nejen současní studenti a učitelé, ale i absolventi s bývalými pedagogy. Já jsem nechtěl mluvit o historii, nechtěl jsem mluvit o současnosti, protože i ta zazní teďka v tom programu. Nechtěl jsem mluvit o budoucnosti, protože nemám křišťálovou kouli a neumím věštit. A tak jsem si říkal, že můžu jedinou věc, můžu té škole něco popřát. Jenomže
jako člověk váhající a stále pochybující jsem říkal, máš nějaký důvod, kromě toho, že jsi tady ředitel? No a tak jsem se zase podíval do té historie a zjistil jsem, že v roce 1953-54 začal na škole mezi prvními učit můj dědeček. V roce 57 nastoupila moje maminka Věra Kramářová, v témže roce založila. V roce založila divadlo Variace, které dneska uvidíte a které svým způsobem je raritou v České republice, protože působí doteď. Maminka ukončila činnost na škole v roce 92 a přidám-li k tomu, že v roce 58, rok po ní, nastoupil můj tatínek, Lubomír Kramář. A na škole působil až do roku 98. A aby to nebylo málo, tak v roce 2004-2005 jsem nastoupil já. Tak jsem zjistil, že vlastně z těch 60 let 50 působí na škole někdo z našeho rodu. Takže přidám-li k tomu, že na klavír mě učil pan ředitel Minář a jeho žena, tak jsem zjistil, že vlastně s tou školou jsem spojen možná víc, než je zdrávo. Takže teď jsem se dostal vlastně i k té historii minulosti a budoucnosti, takže mě nezbývá nic jiného, než té škole popřát. A zvážím-li, co jí popřát, tak začnu u těch žáků. Přeji žáky chytré a zvídavé, byť, a prosím vás, pokud tady jste, tak to slyšte dobře, mám pocit, že je jich stále méně a méně. Popřál bych jim té škole kantory, kteří nejenom hoří, ale dokáží i zapálit. Protože prosím vás, jedině tak je to možné, aby ta škola působila dál. Za třetí jí přeji moudrého a prozíravého zřizovatele. Za čtvrté mohu pouze přát vědoucí a chytré představitele města, kteří si uvědomí význam té školy pro město a pro jeho budoucnost. A za poslední, víc jsem vás na úvod pokáhal, omlouvám se, si přeji především vstřícné a vzdělané absolventy. Absolventy, kteří nepřejdou na druhou stranu chodníku, když nás nebo bývalé své kantory potkají, aby se za ně styděli, ale absolventy, kteří si budou vědomi toho, a budu-li parafrázovat Roberta Fulgema, že vše, co po životu potřebují, se naučili na gymnáziu od Rokovice. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás všechny pozdravil za vedení města. A dovolte mi takovou malou vsuvku. My jsme s gymnáziem stejný ročník, čili je 53, já jsem o půl roku starší. A už je to na mé tělesné schránce tedy poznat. Nicméně u gymnázie je to jinak. Gymnázium má všechno nejlepší teprve před sebou. Já si myslím, že oni to dokazují. Oni to dokazují každým rokem. A každým rokem je vidět, že to je soudružná parta. A že vychovávali vždycky lidi, kteří se k sobě měli. Toto je výsledek, protože vím, kolegové mě dávali informace, když s náma, říkám, tak rád bych, už mám povinnosti, ale určitě si je tady najdu. Takže jsem moc rád, že gymnázium žije, jsem moc rád, že gymnázium je ve městě vidět a jsem rád, že tady spousta lidí, kteří by za gymnázium položili život. Já vám všem přeji, aby vám toto vytrvalo. Gymnázium současném bych popřál, aby i nadále vychovávali a vzdělávali lidi, kteří se za něj vždycky postaví. Takže já vám přeji v této chvíli hezký večer.
Blíží se zima a s ní spojené problémy s udržováním chodníků před rodinnými domy i paneláky. Aktuální informace k této problematice poskytl ředitel technických služeb Otrokovice Ladislav Plšek. Bohužel ta povinnost, jako jak to bylo dřív, že občan si musí uklidit chodník před svou nemovitostí, byť ten chodník není jeho, tato už neplatí. Dneska v podstatě zodpovídá vždycky majitel a majitel 99% chodníků ve městě je město. Přesto je třeba upozornit, že ne všechny chodníky jsou v tomto plánu zimní údržby zahrnuty. To město je povinno v plánu zimní údržby napsat, které chodníky udržuje. A jsou samozřejmě například vstupy do bytových domů. Jenom pro zajímavost, těchto vstupů je ve městě celkem 600. A byť je to majetek města, tyto vstupy nejsou z pochopitelných důvodů zařazeny do plánu zimní údržby, protože nebylo by v silách nikoho to zvládnout. Takže tady samozřejmě nezbývá na občanech, než aby si ten vstup do domu uklidili. A já si myslím, že to není žádná obtížná práce, každý by to mohl zvládnout.